Já vás zdravím, přátelé, a ráda bych vám přinesla takový rychlosouhrn nejnovějších pozic, které máme na našem webu novistart.com. Jsme personální agentura z Vysočiny, takže pokud hledáte práci, tak se nebojte na nás obrátit. Tak, nejnovější pozice je správce zákaznického portálu, ideálně pro nějaké třeba absolventy IT nebo lidičky s pár lety zkušenosti se správou e-shopu zákaznického portálu. Není zde potřeba žádný cizí jazyk. Němčina je pouze výhodou, je to na Velkobítežsko. Když si rozkliknete veškeré ty pozice, dostanete se k detailním informacím a ke každé pozici jsem natočila také video, kde ještě povídám další informace k tomu. Hledáme manažera sportovních aktivit, člověka, který povede plaveckou školu, takže řízení lidí, komunikace se základními školami, mateřskými školami, taková organizační, zajímavá, různorodá práce. Je zde potřeba i sem tam zastoupit ty lektory plavání, takže si udělat potom instruktorský kurz, takže měli byste i umět u toho plavat a to velmi zdatně a pracovat s dětmi. Není zde potřeba žádný cizí jazyk, je to práce na zkrácený úvazek na 7 hodin. Na detaily mrkněte rozkliknutím. Administrativního pracovníka skladu hledáme, člověka, který bude řešit vlastně ve skladu s propagačními materiály, vlastně takovou ty papírovou práci skrze veškerou expedici, komunikaci se zákazníky, dodáky, faktury a tak dále. Ale i sem tam zastoupí vlastně ty lidičky v tom skladu, to znamená, když bude nějaká velká zakázka, bude potřeba lepit etikety, balit, tak ten človíček by měl schopen sem tam i přiložit ruku k dílu. Hledáme lektorku plavání dětí, je to zase na zkrácený úvazek 7 hodin. Nemusíte mít instruktorské kurzy, zařídí vám je, ale měli byste být sportovního prostě, řekněme, ducha, umět velmi dobře plavat, protože v rámci těch instruktorských kurzů samozřejmě budete procházet nějakými testy a záchranářskými kurzy a tak dále. Ale pro někoho, kdo má rád děti, chce se jim věnovat, baví ho plavání, bavilo by ho vlastně pracovat s dětmi a chce třeba práci na zkrácený úvazek, protože to je na 7 hodin, může to být značka ideál. Dále hledáme takové účetnické nebo ekonomické pozice na velko meziříčsko finančního kontrolera, tam je to zaměření na reporting, controlling, potřebujeme teda angličtinu, finanční účetní s angličtinou, stačí nám člověk, který třeba pokud teď dokončujete vysokou školu ekonomickou, nějaká praxe při škole, umíte komunikativně angličtinu, úplně nám stačí. Technika kvality a účetní s angličtinou či němčinou na dačicko. Kontrolera buď do Třebíče nebo do Brna, protože zde firma má pobočky v obou těch městech, zase zkušeného člověka z reportingu, z kontrolingu, procesního manažera nákupu, člověka, který vlastně v oddělení nákupu bude řešit takové ty nastavování procesů, je to komunikace nejen tady jakoby s českou pobočkou, ale dalšími pobočkami mezinárodního koncernu, takže výborná angličtina je potřeba, k tomu ideálně komunikativní němčina, a to už je spíše výhodou. Technologa automotiv, člověka do procesního inženýringu s angličtinou, se zaměřením ideálně do oblasti automotiv. Pokud zde máte praxi v automotiv, je to velká výhoda, ale není to nutnost. Svářeče, vedoucí logistiky a tak dále. Těch pozic máme hodně na webu, určitě se na to podívejte. A pokud se vám něco zalíbí, pošlete nám životopis, můžete i na Blind, aby jsme si vás třeba dali do databáze a pak se s vámi spojili, až budeme mít něco aktuálního. Tak se mějte krásně a my se na vás budeme těšit. Pracovní trh běží, klienti se nám ozývají, máme spoustu nových pozic, takže pokud jste zjistili, že už vás ta současná práce nebaví, tak se nám určitě ozvěte, něco vymyslíme. Mějte se krásně.